Ze začátku teda budeme chviličku povídat. Dneska jsem byl zase v práci. Bylo to, řekněme, poměrně easy, je to jeden z posledních dní, co jsem tam byl. Ale hlavně, co se stalo? Úplně největší mindfuck. Dnes jsem se zase dostal trošičku do mínusu, no ale... K tomu se dostanu. Jel jsem svůj první rozvoz, říkám si, jaký to dneska bude krásný den, protože jsem měl poměrně v klídku autíčko. No tak, koukám rozvoz. Prd. Asi na asi úplně nejrušnější silnici a ulici, která v Hradci vůbec je, jo? Že tam prostě furt jezdí auta, furt je tam bordel, prostě šílený tam zaparkovat, nechat tam stát auto, nebo tam vůbec zpomalit, aniž by vás nabourali. No, já jsem tam jel, zaparkoval jsem tam a nějaký debil už na mě samozřejmě troubil, že jo, protože i přesto, že jsem blikal, tak prostě debile, jedu a ty najednou začneš brzdit, vole, no tak jako nejseš asi normální. No a tak já se to tak jako přijel k tomu týpkoj, přišel jsem mu tam s tou pizzou, no s toho jeho objednávka, ani, asi, jo asi to byla pizza. A teďka, že jo, jsem mu řekl, že ať mi to zaplatí. Tak samozřejmě, jelikož to byla úplně moje první objednávka, tak samozřejmě nemohlo přijít nic lepšího, než na to, že aby místo 139 korun mi dal litra. Tak mi dal toho krásného litra, teďka já jenom, aha, tak teďka mu to budu muset vracet, no jelikož to byla moje první objednávka, tak jsem v peněžence měl jenom stovky a dvoustovky. No, tak jsem to tak jako tahal, dal jsem si dovnitř toho litra a teď jsem tahal ty kila. 2 kila už jsem to měl tak pěkně jako nachystaný a teď najednou se zvedl vítr, vole. Teď mi to do toho fouklo, teď se mi ty prachy všechny rozletěly, vole, a teď to tam začalo lítat. Já říkám, do prdele, tak jsem to začal sbírat. No pochytal jsem něco a teď vidím, jak tamhle se tak jako dálce ještě jak jako hejbe kilčo, tak říkám, ty ve, to vezmu. A teďka zase fouklo, tak zase mě to odlítlo kousek dál. Tak se zase poběh a teďka to začalo letět tak jako do té silnice úplně tak jako, že to začalo zatáčet z toho chodníku k té silnici, tak jsem ještě přidal a teď najednou se zvedl vítr, ta stovka se zvedla úplně do silnice a teďka červená škodovka, bum, a stovka byla fuč. Ty vole, to je v prdeli. Teď jsem takhle krásně přišel o kilo. Ach, hele, jezdím i po okolí, ale je to, já nevím, asi 10 kiláků od Hradce. A jdu tam naposledy pozítří. Zítra mám volno a pozítří tam jdu naposledy. Jak si to vysvětlil v práci? Nic, no mám manko, který se mě bude strhávat z výplaty, že jo? To není moc co řešit, ty jo. Jako perfektní. Věc, očkej, já to tady mám úplně, ještě tady mám nějaký věci, které se mi staly, mám to nahraný, mám na, jako poznámky napsaný. Možná, že to najdu dokonce i. Tak tady to je přesně úplně to, co jsem nechtěl, tak to mám přesně na druhém. Já to najdu. Jo, vole. Jak ti mohly uletět prachy? Ale tak prostě se mi blbě držel, no, jako to je jednoduchý, no, jako. Blbě se mi držel a bylo to fuč? Vždyť jsem musel být trochu krytý. Ne, kámo, to byl prostě chodník. Takhle ulice, prostě takhle dlouhatánská ulice. Takhle čtyřproudová silnice a takhle vždycky chodník, že jo. No a teďka tou ulicí prosvištěl prostě vítr jako prase, no a jako... Byli fuč, no. Co se mi stalo? Nějaký typek si objednal pizzu, abych mu to dovez. Proč předáváš pizzu na chodníku? No protože koko tam bydlí, že jo? Jako tam se nedalo nikde líp zaparkovat, jako. To prostě se takhle musí, že jo? Protože vchod má do téhle rušné silnice a parkoviště nikde v blízkosti nebylo. To takhle muselo být. To nešlo jinak.
Bohužel, no. Tak mám 41 korun manko. Ještě jsem dostal to na chodníku, ježiši vole. Tak on tam nemá vjezd do baráku, že jo, prostě to jsou takovýhle lidi, který prostě mají akorát barák a pak chodník, že jo. To je všechno. Jako já v tom nevidím zase takový drama úplně mezi náma. Jo, to mě připomíná, že jsem se chtěl kouknout ještě na YouTube. Stala se mi ještě jedna taková drobnost. Když jsem dostal dvakrát zjebáno za jednu objednávku a ani za jednu věc jsem nemohl, jo? To bylo taky dobrý. To se mi jaký líbilo. To bylo takový, nevím jestli úplně vtipný, no každopádně jsem se pobavil. Hej. Jel jsem s objednávkou. Ty vole, to ne, já budu se natočit další BMG a já nemám připravit ještě na... Oh, for fuck's sake. To nevadí. Týpek si objednal pizzu, že to chce prostě do jednoho obchoďáku, takový poměrně, řekněme, nobl obchoďák, kde jsou takový lepší obchody, jako třeba Costa Cafe, který, ne že by to bylo úplně jako pro ty nejvybranější, ale prostě tak kafe za 8,5, tak je jako, you know, je to takový hodně, pro normální lidi je to víc peněz, než asi jsou ochotní za kafčo dát. Já na to teďka dlabu. Jaha, sorry, já mám jenom ty vole asi 5x víc než ty. Počkej, možná ještě víc, to nevadí. Jel jsem s pizzou a jelikož tam to vždycky C Costa Cafe. Ježiši Maria. Costa Cafe je normálně prostě prodejna s kafem, něco jako Cross Cafe. Jako něco takový dlouho, něco na tenhle způsob to je. Jestli víš nebo nevíš, já nevím, jako něco jako Starbucks, prostě je to prostě kafčo za 8,5, některý to a to. Bla bla bla. Hey man, I have really no idea what you're trying to do in here, but I have my YouTube account, one of my weavers have posted that link to you. As far as you can tell, I have probably about 5 times more subs than you do. And I guess that I don't really need more than that. And I'm pretty satisfied with the amount of subs that I have. I would really, really love if you could, I don't know, let's say pause this activity because I'm not interested in this. I hope you'll do the best you can in the way of reaching 300 subs, but anyways, this is probably not the stream that you would like to advertise yourself or myself. This is not anything you would like to do, okay? I would really appreciate if you could just stop that activity and, I don't know, just enjoy the stream that you probably don't even understand to, or you could leave. I don't really care, but this is what I would really appreciate if you could do for me. Thanks. Vy máte prodejnu s kafem? Ne. Tam jsem měl do výstup pizzu, Damagere. A je to prostě takový fancy obchod, kde prostě jsou takovýhle luxusnější obchody, jako já ani nevím, co tam všechno je. Pak tam jsou takový ty klasiky, jako Mekáč a to, ale jsou tam, myslím, že Pandora tam je, ne Pandora, ne, to já ani nevím, jestli je obchod, vole. Tak jsem to tam ves. A dostal jsem pokyn, že prostě to mám přivízt do zásobování. A zezadu do toho obchoďáku. Tak jsem tam jel a teďka jako ten týpek úplně na něm bylo slyšet, že prostě nemá moc čas. Tak jako jsem tam řekl, že OK, tak tam přijedu, za 2 minutky jsem tam. Tak jsem tam přijel, že jo, samozřejmě, jelikož jsem byl s ním domluvený, že tam pojedu, tak jsem tam jel přes ten zákaz, což jako asi bych neměl, ale jelikož to bylo domluvený, jak jsem čekal, že jako to tak nějak domluví. A teď už za mnou, já jsem tam jel a teď už za mnou běží sekuriták, jak říkám, tyjo, tak ten má asi fakt naspěch, tak jako jestli to je on, tak já jsem vystoupil z toho auta, říkám, dobrý den, bude to 284 korun, a teďka on jenom, počkejte, to jako, co myslíte, že já vám tady budu platit, tady nemáte co dělat, jenom, aha,
to není pro vás, to jako, že se omlouvám, že jak mě tam zjebal za to, že jako vlezu, že tam lezu do míst, kde nemám co dělat a kde jako prostě jenom oni určují, kdo tam pojede a kdo tam nepojede. A tak jsem mu to tak jako vysvětlil a teďka jsem ukázal, komu to vezu, tak on vzal vysílačku, zavolal jako a teďka jako, že se s ním domluvil, jako, že to je pro někoho a že tam mám zůstat a tohle. A teď jenom zahodil tu vysílačku jenom. To jsou kreténi, tyhle to ani nemohli nic říct. Tak to bylo takový pěkný, takže prostě mě zjebal, ani jsem za to nemohl. A teďka tam jsem chvíli stál, že a teďka se úplně vyřídil takovej, řekněme, silnější pán v takový poměrně jako nobl košili, vypadal fakt jako, že to je poměrně vysoce postavený člověk, že si jde ke mně pro pizzu. Já tam prostě v tričku v kraťasech, takovej trošku oškubanej teďka tam v tom polorozbitým autě. Tam ke mně kráčí takovýhle člověk a jenom dobrý den, to je pro vás ta pizza, jako, a on, jo, to je pro mě, a jako, co tady děláte, máte jako nějaký úplně divný čas, jako jste se zbláznili, ne, říkáte hodinu za 15 minut jste tady. Jako trošičku jako mimo, sakra, kdybych vám přivez jídlo, tadyhle půl nebo tři čtvrtě hodiny, dřív byli byste naštvaný. Od kdy jsou lidi takhle trigger, takhle jako easily, jako vytrigrovatelný, to je šílený prostě. Člověk jim přiveze jídlo dřív a ještě za to dostanou zjebáno, prostě, jak si to myslej, no tak týpek tam začal úplně svůj story. Já jsem byl úplně jako v práci a úplně jsme měli poradu a teďka vůbec máte úplně štěstí, že já jsem mohl odejít, tak jako tady máte peníze a ty sekuritě, jako mi to pak dáš, no ty jako, tak jsme se tam pak se sekuritákem bavili, tyjo. Že prvně jsou nějako tam kreténi, tyjo, že mu nedal nikdo vědět a pak, že mě ještě zjebal týpek za to, že jsem mu dovez jídlo dřív. Tyjo, funny story. A tak to já dělám vždycky, že jo, prostě vystoupím z auta a chci peníze, protože tak jako co mám dělat, jako já nemám zase tak úplně moc času na to, abych já tam mohl stát a tak. To není zákaz vjezdu. To je dobrý, vole. Tak jestli tam neznáte značky, tak je to easy, no. Nic, hele, jdem si zahrát nějaký PUBG. Dneska jsem